Tak jo, vítám vás u druhého dílu Let's Play Minecraftu z verze 1.1. Kdo neviděl první díl, tak doporučuji se na něj podívat, aby jste jakž takž věděli, o co jde, kde jsem a tak dále, a co mám a podobně. Tak a já se rovnou udělám železný krumpát, když už mám to železo, a meč si udělám, ten mi chybí. No a co dneska? Zatím jsem teda mimo, co dělám, co dělám? Mimo záznam nehrál, jak jsem říkal, že budu hrát mimo záznam, tak jsem se k tomu ještě nedostal, protože jakož jak jste slyšeli v předchozím díle, tak jsem říkal, že vlastně donahrávám ten jeden a hned půjdu na další a koukám, že se mi stmívá. Takže já rovnou vykopu si tady to uhlí a půjdu se vyspat. Tak. Teda, myslím, že se smívá, jo, nehrabe mi už. Snad, dobře. Tak, už můžu spát? Já už můžu. Dobře. A co dneska? Když jsem říkal, budu si načít nějaký dřevo a možná si udělám ještě jednu sekeru, protože toho dřeva bude potřeba víc. A chci si nasbírat nějaký saplingy. No. Ještě si tady takhle mám torče. Chci si nasbírat nějaký saplingy, abych mohl si tady někde zasadit pár stromů, abych proto nemusel chodit nikam daleko. Protože dřevo to je potřeba pořád. No, moc stromů tady teda není. Takže asi mi nezbývá nic, než prostě si jich natěžit pár a pak to rozmnožovat. Jo, a nevím, jestli se mi to zdálo, možná už je to od té verze 1.0, jak říkám, nehrál jsem na ní, ale koukal, jo, a prej tady, že ještě když to rozbijím, tak mi z toho může vypadnout jablko. Jsem koukal, že to je, teda nevím, jestli to je pravda. Nevím, co na tom pravdy, opravdu netuším a nějak nepadají ani ty saplingy. Jo, a už je nevypad. Třeba to tak je, ale já to je jenom malá šance, anebo to je třeba jenom když to stříhám. Nůžkama jako, nevím. Tak mám aspoň dva saplingy, tebe zabiju. No, teda, ty ovce, teda, ty krávy mají krásný drop, padá to z nich hrozně moc. Já už na sobě mám, že jo, tady brnění ještě mi chybí. Boty, tak ty si udělám teďko. Pojď sem. Tak. Tady pokácel další strom. A tamhle jsem koukal dole, že jich tam je spousta, tak to tam trošku vykácím. A pak se sem vrátím pro ty saplingy. A další krávy. Masa není nikdy dost. Pojď sem. No, ještě se mi tam nějaký pálilo v peci. Jo. Mohl bych najít ten krávový houbičkový biom, bych si mohl pak dělat polívky, když myslím, že toho masa bude požehnaně, že nebudu ani potřebovat to jako žádný jiný zdroj jídla, když budu takhle venku. Tak já ty houby, hele, sugar caney, ty si hned seberu. Hele, letní, ne, oni se dají. Dají se to? Dají se jakože když je rozbiju, tak vypadnou mi? Jo, vypadnou. Jak se to jmenuje? Lily pad. No, tak to si vezmu. To se hodí. To si dám někam třeba na vodu. Jako ozdobu. Relikvie jsou hezký. A praktický. Dá se udělat takový prostě můstek přes vodu, že tam nemusíte dávat nějaký ošklivý bloky, ale dáte si tam takhle hezký leknína. Máte ozdobičku. Tak, okej. Okay. Už mi tam, tamhle nahoře jsem někde zabíjel ten strom, takže tam budu mít ty saplingy. Hele, kaktus, ten se já natěžím nikdy. Neuškodí. Jo a, jo počkej, ona, já tady mám poušť, super, takže o písek nouze nebude. No, to jsem si vybral docela dobrý místo, tady všechno mám kousek. Tak jo, tak já se rovnou si natěžím nějaký písek.
Protože sklo budu na 100% potřebovat, na 110%. To budu určitě potřebovat, no. Kolik si ho natěžím? Mám 32, tak ještě 32, ať mám stack. Kolik ještě? 44, ještě pár. Protože písek a sklo se vždycky hodí, 58, ještě 6. Tak, 64, super. A já se jdu podívat, jak je to tady s těma saplingama, jestli už. A tady jeden mám. Tady další. Tady taky. A tady mi nic nevypadlo. A já nevím teda. Já bych se nestratil, budu. Z čeho se dělá kompas? To potřebuju železo a redstone. Že redstone mám, teď jsem našel v tom dungeonu. A železo, no to budu muset natěžit. Někde. A já jsem. Je. Už jsem myslel, že si dám na hubu. Čekej, abych se nestratil, já musím nějak. Nemám barák, tamhle někde, že jo, tady někde dole. No tak, tady skáču jak blbec. To budu mít tamhle za rohem někde, si myslím. A teď jsem tady jsem pokácel ten strom, to tam jako z toho žádný saplingy nejsou, jo. Ou! Oh, jau! A už mi dochází i hlad. Jo, jsou tady saplingy, super. A dokonce jsem tady nechal maso z krávy. Krávo z masy jsem tady nechal. Krávo z masy, no. To vypovídá o mé inteligenci. Díkve, tykve. Tak, 9 saplingů, bude mi to stačit, kolik mám dřeva? 35, no já si myslím, že mi to zatím bude stačit. Zatím nic velkého neplánuju, spíš si tam někde doma zasadím pár těch stromů, co mám. Máme sprinty, máme maso, hlad mi nevadí, au, tohle mi teda, nemám něco malýho na dožrání, nemám, už mě je líto plýtvat to maso, který mi dodává 4 na 2 hlady zase, ale nemám srdíčka, no. Tak já si tady zasadím těch pár sugarcaneů, co jsem tam navůral. A ne, tohle, ty sem pojď. Tak, ještě dva, super. Jak nerostou fréři, počkej, já mám tady ty letníny, kam bych si je dal? Tak dám třeba sem a sem, ne. Sakra, sem. Tak, hop, hop, jo, super, hop, hop. Ráda. Jo, stromy si někam musím zasadit, no tak. Jak to tady vypadá, kolik mám ty hlíny. No, to jsem dal hezky. A trošku si to tady asi zarovnám. Co mi to tady jakože neto nelíbí. Tak to tady trošku schodím dolů, aby to tady bylo takový průchodnější, nebo je. Aha, tak nesrovnám, došla mi lopata. No tak já jsem. To jsem teda pořešil. Tak aspoň tady to zničím, ať to tady ne. To nevypadá divně. No to doroste. Tebe to vás zničím. Nemám rád trávu, jakože když mi tady roste. Tak a dáme si to sem. Tak a ono mi to tady roste v kytičky, si vezmu. A už nějaký měl, no. Tak někam si je dáme, ne, kytičky. Ať nejsem. Dají se dát na beton, nedají, co? Teda na kámen, jsem chtěl říct. Když ale, no, nechám si je v bedně, oni se třeba časem budou hodit. Kaktus si sem dám, tohle si sem dám. Tohle dám přepálit. A předělám se nějaký to dřevo. Tak a co budu dělat? No musím se vydat někam do jeskyně. Někam proskoumat, jak jsem na tom s obdobím ne. Ale už mi vyrostl jeden strom. Přijde, ono to klesá takhle dolů, takže za chvilku už bude zase noc, jo. To je hrozný, ono to utíká. No tak já si tady pokácím ten strom. A půjdu se vyspat. A ještě si připravím, co si vezmu do dolů. Nebo do dolů.
do jeskyně. A... Takže počkej, jo, vidíš, já si můžu udělat ty boty. Tak. Vyhodil jsem je, samozřejmě, jo, ani jsem je neudělal. Tak. A mám krásný set. Tohle si sem dám. Styky si vezmu. Tohle si vezmu. Tohle. Udělám si lopatu. Tak. Pět dřeva. Taky si předělám. Sebou si tam nebudu brát všechno dřevo, stačí na takhle dva staky. Tohle... Pff, počkat. Já bych potřeboval nutně jenom pár toho železa, abych mohl udělat ten kompas. No, no nevím. Jak to províst? No, asi se zatím budu muset bez toho obejít. A... Můžu už spát? Asi ne, co? Ještě jeden. Tak já jdu zatím najít nějakou jeskyni, někam, kam vůbec půjdu, že jo? Protože to bych pak hledal. Tady je nějaká díra, tak se tam podíváme. Tak, co je tady? Nic. To je jenom takový průchod. A tamhle je jeskyně. Wow. Tohle je tady docela jakože... nebezpečný tady to. Já to tady radši takhle zahradím. Protože už se vidím, jak tam... Někdy půjdu a spadnu tam. A zatím jsem ještě nenašel žádnou, jakože tu roklinu, nebo jak se tomu říká, kanion. Jsem ještě žádný nenašel. Oh, to není moc hezký překvapení. Hoši, hoši. Tyjo, já jsem se docela lek. Běž pryč, běž pryč. A, běž. Běž do džel. No, nebuchej. Tak. Ty jo, to teda ze začátku mě hned tady takhle připadly. No, a bouchnul blbec. Ty jo. To teda, hoši, jste mě dostali. Ale nezabili jste mě. Ty jo, a kde se tady spamnul, když tady nic není? Já tady teda dělám takový ten zkušební kop, hele, uhlí, tak si vykopu aspoň uhlí, to se vždycky hodí ze začátku. To mě docela teda zaskočilo, hned dva creepři v takový malý jeskýnce. No a meč, toho mám ještě hodně naštěstí. A potřeboval bych najít to železo teda nějaký, jako tady žádný teda, jestli nejsem slepej, tak tady žádný není. Nic. A dělám si víc pochodní. No, 64 a 1. Tak jen klásnu sem. A já se jdu teda vyspat. Ať to mám... Hezky, ať jsem... Ty vole. Tady vlastně, viď. Au, ne, nebouch jsem se, super. Jo, tady to je taky takový... blbý. Tak, tady můžu procházet. A nechal jsem si ho otevřeno, anebo tady mám... Hrobrina. Dobrou noc. Dobrou, pojď se spát. Asi jsem byl moc daleko. A... ty jo, furt nemám svůj skin, to no, nevadí, ono už je to sice online. Ne, není, až za 4 hodiny. Protože 3:15. Tak jo, s plnou výbavou, mám všechno snad. Se jdeme teda podívat do té jeskyně, tady to je hnusný. Se mi nelíbí. Tak. Jdeme se podívat do nějaké jeskyně. Tam to jsme teda prohledali, tam nic nebylo. A... chybí mi kompas. Kompas, ten bych potřeboval. Tak jo, jo, tady je ten biom vlastně. No to musím se držet spíš jakože při zemi, ne? Takže jdeme zpátky a podíváme se... Tady, hele, tamhle je strom, tak ho hned ho vytěžím. No, jsme v hodě. A musíme hledat nějakou díru. Zatím jsem dneska ještě v tomto díle nic pořádného neproved, kromě toho pár dřeva. Takže už bych měl začít něco dělat.
A tady něco je. Tady je hlavně kráva, tu zabiju. A tady je díra. Ale tady je jenom voda a uhlí. Tak si vykopu uhlí, no. Mě to tam netpláchlo, to je super. Já chci pryč. Není tady třeba nějaký průchod na nic. A to mě docela štve, já chci nějakou, jo, něco jako cool. A pojď sem, pojď, pojď, pojď krávo. A tady, tady něco. Tak já si tady vykopu takhle díru, abych potom mohl ven, když tak. Jo, konečně pořádná jeskyně. Ty jo, a já už to vidím, jak se zase ztratím. Musím to pořádně osvětlovat. A budu kopat všechno, co rovnou potkám. Ty vole, jsem se lek. Jak po mně vystřelil, ne? Frajer. Pojď, frajer, sprayere. Tak já se k tobě nějak dokopu. Kostlivče. Tak co, jestli... No hele, hele. Tak to ne, počkej. Musím na tebe vyčůleně, že jo? Protože s váma to jinak nejde. Tak. No, jak se ti to líbí, co? Tak si samozřejmě udělám luk, až zabiju nějaký pavouky. Protože luk se hodí. No jo, ještě to pokračuje. Tak jo, a tady už by měl být konec, doufám. Už. Já, jak by řekl Minecraft, tak já tady takhle jako zkušebně kopnu. Ne, nic. Tak a... Ty jo, kodír. Železo. A creeper! Creeper! Normálně by mi tady bouchnul do zadku. To jsou hot frajere. Už mám level 7, to? Ty jo, já jedu. A další creeper. Ale toho už se bojím, protože... padej dozadu. Tam se klidně bouchni. Hopla! Když se rozeběhnu, tak ho to hodně odhodí. Jsi mrtvý, co? Jsi mrtvý creeper. Ty jo, a další creeper, umři na bolest v krku. Nebo, nevím, na nějakou bolest. Fuj. Tak už tady nejsou žádný další creepři. Ty jo. Ty vole. Tak to ne, hele. Zas tak vyzbrojený ještě nejsem. Já se tady vykopu to železo a radši budu hrát trošku defenzivně, pasivně. Nerad bych, aby prostě mi tady něco bouklo do zadku a já jsem začínal od znova, protože mám vlastně skoro všechno, co jsem už nazbíral u sebe. Tamhle je uhlí, teda železo. Jak jsem se zase dostal? Jak jsem se dostal dolů? Tady. Takže se stejně dostanu i nahoru. A tady to uhlí si vykopu. Protože tam je to docela masakr dole v té jeskyni. Hop. Tak. A jak dlouho nahrávám? To je otázka. Jenže jako já už nemusím samozřejmě řešit nějaký limit, ale... Wow, moment. Ok, jsem zpět, omlouvám se. Pff, měl jsem takový potíže, přišel mi balíček z pošty. A takovej ten divný zvuk, to byl zvonek, abyste se nedivili. Já bych to vystřihnul, ale když už tady o tom mluvím, tak je to zbytečný, nechce se mi s tím nějak moc tamto dělat. Takže, tam jsem viděl creeperíka, ale já nechci umřít. Se podívám tady. Tady neskočí tady na mě něco. Ale železo, super. Tamhle bavouček. Bavouček. A creeper. Creeper už si mě všimnul, to je dobře. Aspoň, že si mě nevšimli oba najednou. No. No. A, tak, je po creeperovi. A další.
Ty jo, my dojdeme za chvilku. Tak. Tak, už si mě všiml i pavouk. Tak zabijem pavouka, ten mi nějak moc nevadí. No. Tak. Wow. Já se radši klidím. Doufám, že nechá mě bejt. A tohle tu jeskyni bych asi prozkoumal jindy, protože bych se tady nerad zabil. A až budu mít trošku upgrade věcí. Kolik mám toho železa? 7, to je málo. Já potřebuji víc železa. Se 7 se nespokojím. A tady je ještě nějaká děura. Neskočí tady na mě nic ze zhora. Snad ne. Torče má, není třeba šetřit. Je spousta, ale docela bojím, protože se mi něco bouchne do zadku. Oh, a už tam po mně běží creeper. Jo, jasně. Nebouchej, blbečku. Oh, málem vybouch. Já to tady jdu vykopat. Samej creeper, tyjo, to je hrozný. Ještě nějaký to uhlí tady. I když ono vlastně ten zvonek, jak nad tím tak přemýšlím, tak on by tam ani nemusel být slyšet. Protože můj mikrák je takový jako trošku jako dojebaný, takže, nebo ne, nesmím být prostý, vlastně tak dodrbaný, je dodrbaný ten mikrák, jak mi řekli Slováci. Jsem dodrbal. No a teď musím vymyslet kudy zpátky, že jo. Tak asi tudy. Protože vy si říkáte jako, že je to úplně jasný kudy zpátky, jenže já trpím dezorientací jak hovado. Zase jsem řekl prostý slovo, co? A co, tak budu se přetvařovat. Mluvím. Jau, to bolelo. Tak, tady. Železo. O, super, je hodně. To se jenom hodí. Kolik ho mám? 17. No, to už je lepší číslo. Já si myslím, že bych nerad nějak jakože s těmahle zásobama umřel. A takže jdu radši do Dža, zpátky domů. Víte, moment, já se omlouvám, mě tady štěká náš pejsek. Tam asi slyší nějaký další pejsky. A jdeme domů. Přepálit si to železo a udělat si nějaký základní, nebo aspoň základní set. Počkat, tady jsem nebyl. Já jdu dobře vůbec. Mně to přišlo takový jako povědomí, ale přitom si vůbec nejsem jistý. No tohle zjistíme, ale ne. Prdlačky, tamhle musím. Teda, jestli se nepletu. Tak. Au. Ale jo, tam mám už ty stromy, jasně. Tak jo, a tak já dělám tuhle sekeru a já bych mohl ještě dělat něco v tom dungeonu. Jak ho tam mám dole, jak jsem ho vlastně našel, já to tady někde mám označený. To bylo někde tady na té planině, jen tak jsem prostě slyšel zombíky, jak jste viděli v prvním díle, kopnu do země, jen tak rukou a on tam je dungeon, tamhle vlastně, jak mám ten sloup. Tak, teď jdem domů. A zaplink. Hop. Tak a zasadíme zpátky. Hraje hudba, mě se neslyšíte. Tak tady mám nějaký stejky, mám 59 stejků a ještě dělám další, no, ty krávy. Ty dávají, no, ty dávají hodně stejků. No, tak. Máme nám nějaký další uhlí, tady taky. A jdem se vyspat. Tak. A nevím, jak dlouho nahrávám, netroufám si
říct tak dlouho, protože jsem několikrát to už stopoval na další dobu. Vy jste to asi ani nepostřehli. Já ano. A tak a mám 17 gunpowderů, tyjo. Že bych pak udělal třeba TNTčka na něco kruto přísného. To ještě uvidíme. Já si chci dotěžit to dřevo tam, co mám tady před barákem. Tady mám ještě nějaký saplingy. A já si musím pak podívat, jak je to s těma jabkama. Protože jsem už jako, když jsem viděl někoho, jak dělá Let's Play z 1.1, tak jako tam ty jabka měl a normálně jako nic. Nic jako, úplně to brali normálně, tak jako já nevím. To je většinou, no jabko vlastně to bylo v Minecraftu doteď jakoby nezískatelný. Tak já nevím. Já to ještě zkusím to takhle rozbít, ale asi nic se nestane zajímavého. Tak já to na chvilku stopnu a půjdu si to vygooglit. Tak uno momento. Jo, tak jsem zpět a vygooglil jsem si na Wikipedii, že listy mají šanci 1:2 stům, že dropnou jablko, což teda ono to sice zní docela hrozivě, jako že to je málo, ale není to dost tak jako hrozný, si myslím. Myslím, že to je celá jako taková dobrá šance na to, že to bylo nezískatelný, tak to docela jde. Takže já už to budu takhle rozbíjet, kdybych získal jabko, tak by se to hodilo a vlastně, jestli se nepletu, ono to teda bylo předaný v 1:0, tak golden ingot se dá rozdělit na nějaký golden nuggety, myslím, jestli se nepletu. A když vlastně ty golden nuggety teďko fungujou jako golden bloky předtím na jabko, takže si vlastně můžu udělat golden apple jenom když tam kolem toho dám 9 golden nuggetů, což mi přijde docela dost výhodný. Takže bych si, kdyby mi to padlo, tak bych si ten golden apple klidně udělal, protože mi přijde, že to zlato nemá žádný moc jiný využití než tohleto. No a ještě mám. Tak už mi už tady roste ten sugar cane, mi tady rostou. Tak, to jde. Co tady tak překáží ten písek? Já nevím, já si myslím, že jim není potřeba zasazovat víc. Si zůstanu asi jenom takhle. Si z toho rovnou udělám papíry. Tak, ještě vlastně z papíru se udělám knížky. Tak, a mám 4 knížky, hezky hned. A mám tady nějaký dřevo, takže dřevo už mám celkem hodně. Asi si dám přepálit písek, jo. Tak si ho sem hodím, to se bude hodit. A mám přesně stack stejků, to se hodí. Já to říkám ke všemu, jestli se to hodí, to se bude hodit a tak dále. Asi bych se měl krotit. A já si tak, jak tím tak přemýšlím, tak bych si mohl udělat nějakou skladovou místnost. A ještě předtím si to tady rozšířím o jednu nahoru, protože si tady připadám tak docela jako stísněný. Prostě takový jako malý ten prostor. Spadnu do vody, vlastně. Abych nebyl já, abych nespadnul do vody. Tak. Bude to hned lepší. Tak super. O, hned to tady prálí. Tady to je taková, jako tady to tak sedí. Tak tam si nechám takhle malý a jdu si tady prokopat z čeho hned tady, tak a tady si asi začnu kopat nějakou místnost na bedny, kde budu mít takovou nějakou skladovací místnost prostě pro věci, aspoň teda si to tak myslím, že to tak bude. Takže i když teda nevím, jestli bych se tady chtěl zabydlovat permanentně, možná bych si to měl udělat jako někde hezčej ten baráček, i když teda takovýhle ty baráčky v jeskyni se mi líbí, no, tak nevím. A každopádně tohle uhlí budu kopat určitě. A pak začnu přepalovat i kámen, asi půjdu těžit někam kámen, abych ho měl dostatek. No a až teďko se mi, vlastně už mám dopálený to železo, takže hned si půjdu udělat železný
set věcí a vydám se do tamtý jeskyně, kterou jsem nedoprozkoumal. A jo, já nemám krumpáč. OK, takže udělám si meč, jo, nemám styky. Jo, prvně si udělám trumpář teda. Teď si udělám meč. A ještě něco. Ne, tohle mi to stačí. OK, takže tohle si dám sem. A jdu tady dodělat tu místnost. Tohle si tady takhle zabarikáduju. Že by to takhle stačilo, nebo si to ještě zvětšíme. Já si myslím, že to prozatím stačí, protože já těch beden jako nepotřebuju nějak hodně. Zatím si udělám jenom dvě. Velký, samozřejmě. A budu to mít jakože jen tak rozdělený. Tak dáme jednu sem, druhou sem. Tady si budu dávat... No tak dřevo. Teď to nemám bordel a do druhého bordel tady do tý si můžu dávat třeba kámen a takový ty užitečné věci. Já už mám plný inventář. Tady si budu dávat bordel teda. Nebo mám bordel, no protože jsou to takový ty více užitkový věci, nebo jak to říct. A když už tady mám ty lanterny, tak si z toho udělám ty svítící pochodně, teda dýně. Dělají takhle nebo obráceně? A... Já si můžu udělat dýňový semínka, pumpkin seeds, co? Tak já si jedny udělám, je to nespotřebuju všechno a v zbytku si udělám to Jack O' Lantern. Tak, dobré. Co sem ještě dáme? Nic. Tady si dám dřevo, nížky, styky. Tohle si vezmu, tohle si vezmu. No asi si sem dám... Počkej, tohle to ne. To si dám takhle. Tohle si vezmu ještě k sobě, tohle taky. To je asi nuda, to na chvilku stopnu, až to bude mi hotový. Tak se zase vezmu. Tak, už to mám snad všechno přerovnaný. Ne, mě rozkrypl strom. To bude sranda. Musím se podívat, jak jsme na tom sednem. Už zase bude noc, to je hrozný. Utíká to teda šíleně rychle. Já ještě teďko renderuju předchozí video, kouknu se 32%, no je to, jde to hodně pomalu, už renderuju tak hodinku. Takže to budu mít celkový render tak na 3 hodiny. A... Jaký mám level 8, jo? No, tak jo, já si myslím, že pro dnešní díl by to bylo akorát tak. A já si teď budu zahrát nějaký to lolko, anebo bych mohl, ne, to ne, já si budu teď zahrát nějaký to lolko, no a pak se nějak ozvu, až to, ne, co to kecám, prostě dorenderuju tyhle ty dva díly, uploadnu to na YouTube, možná si pak budu chvilku hrát tady single player, budu něco potěžit a nějaký takové věci, jako jenom tady tak nic významného, kdybych šel třeba něco stavět, tak samozřejmě budu nahrávat. No, takže se mějte a uvidíme se u dalšího dílu, aspoň doufám, že uvidíme, tak ahoj.